Oheň plane jako velká láska. Když má uhlík dostatek kyslíku, tedy když má Don Carbono svou milovanou oxy, tak se láska nedusí a plane. Zato když je kyslíku málo, láskyplný oheň pohasíná. Vznikají saze a dehet. V reálu to u kamen či kotlů znamená, že budu mít zanesenou vyzdívku, sklo, výměník, kouřovod a komín. Musíme si uvědomit, že do topeniště vstupuje vzduch. A vzduch není jenom kyslík, který potřebujeme pro spalování. Nejvíce je v něm dusíku, který není pro spalování potřebný, ale je nedílnou částí vzduchu. Takže při spalování 1 kilogramu suchého dřeva potřebujeme minimálně 1 metr krychlový kyslíku, což znamená asi 5 metrů krychlových vzduchu. Ve skutečnosti dáváme do spalovacího zařízení vzduchu více. Přebytek spalovacího vzduchu je poměr skutečně přivedeného vzduchu k minimální potřebě vzduchu. Takže například při přebytku 2 je skutečné množství spalovacího vzduchu přivedeného do ohniště 10 metrů krychlových. Každý typ spalovacího zařízení má svou optimální hodnotu přebytku spalovacího vzduchu. U kotlů to je asi 1,5. U kamen asi 2,5. Takže pozor, když je spalovacího vzduchu přivedeno mnoho, tak se nám zvýší množství spalin. Tím se zvýší komínová ztráta a teplo zbytečně utíká komínem ven. Pro optimalizaci spalování obvykle předehřátý vzduch do ohniště přivádíme na různá místa. Podle toho, kam jej přivedeme, hovoříme o primárním, sekundárním či terciálním spalovacím vzduchu. Bylo by chybou pojem spalování spojovat s těmito přívlastky. Prostě mluvíme pouze o spalování, tedy hoření, za použití daného spalovacího vzduchu. Nyní již chápete, jak opravdu velké množství vzduchu je potřeba, abyste spálili kilogram dřeva. Pokud oheň bere vzduch z místnosti, musíte zajistit jeho dostatečný přívod. Když je vzduchu málo, oheň pohasíná, vznikají saze a případně dehet. Barva plamene se mění na oranžovou. Moc vzduchu znamená velkou komínovou ztrátu. To znamená neúměrně velkou spotřebu paliva a zbytečně velký únik tepla komínem. Ale pozor, vše, o čem jsme dosud mluvili, se týkalo pouze 1 kilogramu suchého dřeva. Víte, jak dlouho hoří? Tak například kamna s výkonem 10 kW za hodinu spálí 3 kg suchého dřeva. Takže při optimálním přebytku 2,5 kamna za hodinu sežerou 37,5 metrů krychlových vzduchu. To je podstatná část objemu místnosti. Pamatujte na to, že tento vzduch musí být odněkud přiveden. Například netěsnými okny, dveřmi nebo odjinud. Zjednodušeně řečeno, průřez otvorů pro dostatečný přívod spalovacího vzduchu do místnosti musí být minimálně tak velký jako průřez kouřovodu. Neduste oheň, protože potřebuje kyslík ze vzduchu. Nastav regulační klapky tak, aby vzduch mohl k palivu a nedus oheň.